Disney byl hacknut a na internet unikla tajemství ze Springfieldu. Ukázalo se například, že Martin, třídní génius, ve skutečnosti vůbec není dítě. Je to 36letý muž s trpasličím vzrůstem. Jeho skutečné jméno je Reggie a je otcem 2 dětí. Kvůli své výšce ho policie nasadila do školy jako tajného agenta, aby tam sbíral důkazy o nelegálních aktivitách. Selma navíc vůbec není Margina sestra. Ve skutečnosti je to její matka. Marge prý vznikla z chyby, kterou Selma udělala, když byla mladá, a jejím biologickým otcem má být disco Stu. Ralph také není syn šerifa Viguma. Ve skutečnosti je dítětem Vigumovy manželky a jednoho z jeho podřízených. Hrabko, nejsem tvůj táta a nejsem Scott, jsem Virchan. Neobracej se ke mně zádí. Ani Nelson údajně není dítětem Kirka a Luan. Nikdo vlastně neví, kdo jsou jeho skuteční rodiče. Byl jsem na testu DNA, nejsem tvůj syn. Luen, jak jsi mohla? Nejsem ani její. My nejsme tvoji rodiče? Díky bohu! Lisa Simpsonová navíc není taková vegetariánka, jak se tváří. Potají se vplíží do restaurací, aby si dala steak. Podle těchto informací je Lisa dokonce démon, který se jen vydává za obyčejnou holku. Jednou byla svědkem požáru, ale nic neudělala. Dokonce zavolala hasiče jen proto, aby si procvičila francouzštinu. Operátor jí nerozuměl ani slovo a požár se mezitím vymkl kontrole. Ředitel Skinner už prý nedokázal snášet, jak ho jeho matka ovládá. Jednoho dne odjel do motelu a začal říkat jiné starší ženě mami. Ta mu během večeře pomohla pozbírat oblečení rozházené po podlaze a než odešel, postavil jí malý domeček pro panenky. Kdyby to jen byla moje pravá matka. Kdyby to jen byl můj pravej syn. Ale úplně nejpodivnější tajemství je ještě něco jiného. Kurýr, úředník na víza, automechanik i číšník, které Homer potkal, mají úplně stejný obličej. Ukázalo se totiž, že hluboko pod Springfieldem žije monstrum, které neustále vytváří identické kopie lidí. A všechna tahle podivná tajemství se objevila na internetu poté, co